Dneska si zahraju kontru na Nesku. A já jsem to úmyslně, já už jsem to chtěl hrát dřív, ale nechtěl jsem mi nahrávat video, tak jsem to nehrál vůbec. Protože jsem si to chtěl šetřit, abych to měl, protože jsem to nikdy nehrál pořádně snad, mám dojem, jsem nikdy NES neměl, tak jsem si to šetřil, abych si to teďka zahrál jako na poprvé. A protože jsem přesvědčený, že hra na hrací automaty, nebo verze na ten hrací automaty je nejlepší. A pak jsem viděl video, kde někdo vychvaloval tuhle verzi, že je mnohem lepší než ta na automaty. Mimo jiné proto, že na automaty je obraz na výšku. A tak málo vidíte do strany. Kdežto tady je čtvercový, že je to lepší. Ale podle mě to vůbec na automatu nevadilo. A podle mě tohle nemůže být lepší. Tak zkusím to a uvidím. Kdyby to bylo lepší, tak pro mě to bude ještě lepší, jestli mám co zahrát. Takže dám to pro jednoho a jdu do akce. Ani nevím, jak je to dlouhý, vím, že ten první level je delší než na automatu. Že jsou tam, myslím, že dva mosty, kdežto na automatu je jenom jeden. Takže většinou teda tyhle ty slabší verze, nebo konverze her, jsou jednodušší. Ale nemusím to vědět vždycky pravidlem, takže uvidíme, kam se dostanu. Protože hru nebo verzi na automaty jsem dohrál. Pokládám to za jednoduchou hru. Na rozdíl od snad zbytku světa, nevím. A takže tady to by mělo být taky jednoduchý. No a teďka já jdu blbě, tam nemám rozprašovač a ten už si neseberu. Ale uvidíme. Jelikož jsem to nikdy nehrál, tak to asi tady nedohraju, když si mu tady ty plamínky. Tak koukám, tak můžu. No a už je to tady. Můžu vystřelit jenom dva. Pak musím čekat, až nějaký zmizí z obrazu. No zatím nemám úplně pocit, že by mi to šlo. Jo, teď někdy tady už bych byl u konce na hracím automatu, ale tady jsem to prostě někde v prostředku, mám takový dojem. Odevři, potřebuju to, co tam je. Hele! Rozprašováč, aspoň myslím, že je to on. Je, on střílí i v jiném úhlu, než jenom rovně. 45 stupňů a nahoru. To mě překvapilo. No, ani se střelovat nechci, ale budu muset. Ježiši Maria, teď mi jsem spadl plamenomet. Já věděl, že to nemám rozstřelovat a přesto jsem to udělal. No, tam se nedostanu, takže já se to musím vzít. Sakra, aspoň to vyzkouším, no. Mohl bych si vzít tohle, tak asi. Jak to, že se mi to nezměnilo? No. Tohle netrefím. To takhle? To přežilo? To nebylo. Ne, měl jsem jít dál, měl jsem to tam nechat, nebo to zabít z druhé strany. Proč tady mám takovýhle opičárny? To všechno za... Je, už je to konec. Všechno zavinilo to, že na začátku jsem šel tou vodou. No. Tak to jsem se dostal daleko. Ale to neznamená, že je to těžká hra, no. Když to hraju skoro poprvé. Ne, já jsem nechtěl dát continue. Začnu od začátku. A tak to můžu. Tak. Já půjdu normálně, jak bych šel. M je samopal, tam jsou že R. Tak já nevím, co jedu. Skočím na hlavu. Ani nevím, jestli mě tady zabíjí tenhle výbuch toho mostu. To budu muset taky vyzkoušet, protože na automatu jsem to zkoušel. Tam mě to zabije. Ale furt mám takový pocit, že to nebude zabíjet. Tak takhle by se to hrát nemělo. Teda jako to nejde takhle. Mostná, no. Tak už začínám chápat, proč někdo si myslí, že je to nejtěžší hra na světě. Ale furt to není pravda. Tak a teď znova a teda opravdu už. Mal? Je asi automatický střílení. R by měl být nějaký rapid fire. Vypadá, že to úplně stejný. Zabije mě to. Nezabije. No. No tak zase, tak jsem to aspoň vyzkoušel a zase jdu vodou, což jsem nechtěl teda. Teď už se s tím nebudu párat.
Ne, že bych se s nima minule páral teda. Tohle sejmu, tady musím dělíčko. Já ho zabiju nějak kreativně, ho nezabiju. Sakra, co s ním? Jo, aby to šlo. No já jsem to zkoušel jednou, dostal jsem se asi do třetího levelu. Ale teda takhle blbě jsem to nikdy nehrál. Nějaká kletba. No dva paminky a já nemůžu střílet. Ne, dokonce tři tady byly. Tak. Tohle je zvláštní zbraň. Nemůžu teda říct, že by byla úplně moje nejoblíbenější, spíš nejhorší. To je zase tenhle ten šikmo stříleč. Tak tady si snad tvému konečně rozptyl. Dobrý. Tohle zabíjet nebudu. Tak. Fuj, jsem se zvednul nějak moc rychle. Já jsem nějaký úplně vykolejený. No, jo, ještě tenhle parchant. Tak. Už to bude v klidu snad. No, bych měl jít. Kdybych šel dolů, tak stejně budu ho zabít jenom tou jednou kulkou. Nikdo nechodí, jo, to můžu klidně sem. Beztrestně do toho pálit. Nosil. Tak, teď jsem na to zvědavej. Ježiši Maria, já jsem myslel, že hned běžím a já jsem hned tady v té akci. Tak jsem se chytil elektrického ohradníku. Jo, takhle jsem chtěl běžet. Jsem myslel, že tam nejdřív musím doběhnout a já jsem tam byl hned. Dělíčko, skákat můžu veselé. Podpálím oko. Všechno mi bouchne. Tady nemám ani mapu, tady jdu jenom rovně a nemusím nikam zahýbat. Na automatu ještě tam byla vždycky mapa, musel jsem si vybrat stranu levou nebo pravou, kam mám zaběhnout. A nevím, proč zabijím ty děla, když stačí rozstřelit to oko a je klid. Co to je? Přes celou tu? No. Tak bude to chtít trošku natrénovat. Kdybych si hned lehnul a odpálil to, tak budu úplně v klidu. Kosím, až nic nebude střílet, tak si stoupnu. Granát, ten letí úplně mimo, mě nezajímá, ten taky letí úplně mimo. Ale až jednou poletí granát, který mimo nebude, tak... To nevím, jestli jsem udělal úplně nejlíp, že jsem si vzal tady ty ohně. Spíš myslím, že ne. Ale nechodilo to náhodou automaticky? Cípni. To se asi ničí, jenom když je odevřený. Zleva. No. Ježíš, já jsem vyhodil plamínek do strany, ale naštěstí to bylo k ničemu. Že byl celou dobu zavřený a pak zmizel, takže už mi nabil. No a teď tady bude to oko. Který nevím, jak moc je zlý. Jo, zatím vypadá, že ho stíhám sestřelovat ty jeho střely. Jenže tady tím teda... Na druhou stranu tyhle střely jsou aspoň široký, že sejmou hodně nepřátelských věcí, které se tam rozptylujou, že nemusím moc mířit. Ale jenom dva nebo tři pamínky, nevím. Teď by měla být cesta nahoru. Jo. Tam běží nohy. Šutr. Spadne šutr. Tady něco vyleze. Bonus. Plamen. To nechci, to si radši nechám plamínky. Ne, počká, to jsou plamínky, to je to, co mám, aha. Já jsem myslel, že to, co tam teďka leží, je, že laser. Laser nechci. Teď je tam laser. Radši lehnout. Tady ten potápěč, s tím jsem si vždycky nevěděl rady. On je tam takhle zakleslej, ale pak vyleze někdy. No a já ho nemůžu jen tak trefit. Tady rychle vypálím. Taky ty plamínky letějí pomalu, takže já můžu vystřelit, pak se schovat. Oni tam teprve potom doletějí a udělají to, co měli. No, ale tady netrefím třeba
Rl to nechci, ale já tam musím na druhou stranu, já se tudy nedostanu nikam. Dobrý. Není to tady, doufám, někde něco na čas. Žádný čas nevidím. Radši nebudu hledat žádný čas a budu koukat na cestu. Tak. Asi úplně vyjde. Jsem střelil docela, teda skočil docela moc brzo. Takže takhle ještě to posunu, já on se narodí, já ho odprásknu. To už nestihnu. No tak tohle byla ale zrada. Přilít ze strany a hned vypálil. Je. Stačí, aby se mě dotkli a umřu. To nemůžu takhle tady riskovat. Tohle by se mohlo objevit, tak. Ty vnitři, tady si jenom rozprašováka. Radši, i když, radši jsem si lehnul, i když jsem si byl jistý, nebo jsem si myslel, že mě to nemůže ohrozit, ale jistota je jistota. Tenhle nemůže střílet dolů, ale může střílet trošku šikmu nahoru. Já to nebudu vůbec riskovat. Pryč, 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 ml. Říkal, že nevím, co je, tak já si to radši brát nebudu. Zjistím, že to je něco, co nechci a teďka mám zrovna to, co chci. Tak je to delší level než na hracích automatech. Tam už bych byl dávno nahoře. Šikmo stříleč. A. Co se tady děje? Asi tady bude boss. To je. Co se děje? Co se děje? Ježiši, co to je? Jau. Jau. Tak co to je za chapadla? Teď oni nic nedělají. Jo, střílej jenom, jo. Můžu je zabít. Já nevím. Moment, já se tady připojím. To bude zase celý ten hrozný dlouhý level znova. Já jsem si nevšiml, já si potřebuji všimnout toho, jestli jde střílet do toho. Do toho vetřelce, já jsem střílel jenom do těch chapadel. A nevšiml jsem si, jestli se dá střílet do vetřelce. Takže to... Laser, no to nevím teda. To jsem neviděl nejlíp. Tohle ještě vyzkouším, pak si to dám znova. Uvidím, kam se dostanu už úplně na ostro. Šikmo stříleč. Teď někdo vylítne zleva a sejme mě. Naštěstí se tak nestalo. Ježíš, dělíčko jsem aktivoval. Pryč, pryč. Mnohem bezpečnější je být pod dělem, než tady. A už jsem u vohínku. Jdu takhle s kratkou. Jsem to sestřelil, ale jaksi nějakou lepší zbraň jsem nedostal. Co dělaj? Pryč, pryč. Je nejhorší, že oni mě zabijou, i když se mě jenom dotknou. To je nebezpečný, protože já nevím, kdy on vyskočí a rozhodne se mě dotknout. Rychle. Tak, dobrý. To musím se aktivovat, abych to sejm. Oh, jsem se, že to bude dělat. Všechno tady rozsekám. Tak. Ještě vyleze něco zlýho. Vyleze. Ale stojí blbě, takže má smůlo. Tak, rychle, než tady ze strany něco zase půjde. Hele, já si vemu teďka to mal, když už jsem tady jen tak zkušebně. No a zase mám tenhle ten automat. Já jsem myslel, že to nedám. Já jsem byl tak dobrý, že jsem to dal a už jsem skočil se zpátky. Šikmák. Tak. Tady už mohl být konec. Jo, tady je konec. Takže já zkusím střílet rovnou do toho. Jestli to něco dělá. Vyražené a do voka. Ještě zkusím do voka, ale to je asi blbost. To bych se tam ale musel trefit ještě. Ne, nedělá to nic, takže já musím opravdu do těch chapadel střílet.
Ne, tak to bude moje smrt. No tak tady asi skončím. Protože na to neznám taktiku. Tady u těch her, hele, ono asi stačí střílet kamkoliv, já jsem myslel jenom do toho konce toho chapadla. Jo, ty dodržky. Jenom když jí má otevřenou, aha. Takhle to prolítává, když ji odevře, tak dostane zranění. No tak tohle už je lehký. Ani vojáci nechodí ze stran, tak to je. No ale jsem se připojil, to se mi nelíbí, to si tu hru kazím. Doufám, že teď chcípnu, abych mohl hrát od začátku, ale takhle rychle jsem to asi nemyslel. Mně se plnej přání hned, tohle jako to voko. Asi jo. A to už se nedozvím. Takže teď si to dám znova. A úplně od začátku. Tak. A teďka na ostro. Tak, nedělám hloviny. To všechno pokosit. Automatika nebo machine gun asi. Ale co je potom R? To by měl být nějaký rapid gun, ne? Když já střílím takhle, až to vemu, tak podle mě střílím úplně stejně. Tak já nevím, co to má být. Tentokrát to vemu, ale tak jak se to... tak se mi to nepovedlo. Ale aspoň jsem to zkusil. Chtěl jsem říct, že to vemu tak, jak se to má brát horem. Co to je, on nechcí? No tak to jsou klacky pod nohy tohle teda. Tebe vidím. Tohle nebyl dobrý nápad, tohle už vůbec. F. Moje oblíbený plameny. A s nima snad začnu hrát. Yeah. Když jsem v tom ničení, tak zničí mi to, co je pode mnou. Tak. Vystřelím a pak se jenom dívám, co to udělá. Ne, šikmoň. Nebude tady rozptyl nebo něco? Jiná bude, ale to bych... Jo, je. Jsem se nemusel jíst. Tohle rozbíjet nebudu, to už víme. Možná za to jsou body. Jsou to někde body. Se ukazují až na konci, proč to nevidím hned. Radši skočím tady ze spoda, jinak bych tam zaučil podle mě. Ještě, že mám rozptyl toho. Ježiši! Vyčouhni! Tak. Dobrý, teďka to vemu, ale jinak. To vemu takhle. A je to úplně na stejno, co když si lehnu. Co si stoupnu? To už nezjistím. Podle mě je to úplně jedno. Ale já jsem to asi naničil. To stačilo jenom pár zásahů a je to zničený. Tak. Teďka uvidíme, jestli běhá v té chodbě sám. Nebudu si to brát. Tak, běžíš sám. Neběžíš. Aha, on vždycky popoběhne. Takže musím to ovládat trošku. Ale střílej tady teda hodně rychle. Nebezpečně. Bude oko dole, tady by mě nemělo ohrozit nic kromě granátu. Radši se střelím nahoře. Aha, tady mě minule zabilo tohle a zabije mě to znova. Já jsem už myslel, že nemám čas, ale měl jsem dobrou zbraň, stačilo si lehnout a rozsekat to, i když už to tam bylo vylezlý. A já už myslel, že to nestihnu. To jsem myslel i minule a myslel jsem vždycky době. Co? On mi to přeskočil, ten měl zbraň.
Jako ty střely tady lítají opravdu rychle, že nestíhám zareagovat skoro. Nebo skoro. No tak tady s tou zbraní, jako to už byly lepší plamínky. Jsem teda teďka docela riskoval. Ta střela volízla. Tady už asi riskovat nebudu, ale jo. Nic jsem sice riskoval, ale nic jsem netrefoval. Jsem blíž. Ale nemůžu tam stát věčně. No tak ještě jednou. Tak. No a teďka to bude sranda teda. Mám 0 životů, tak to nebude sranda, to bude smrt. Ono by to mělo zrychlovat. Ne, skákat radši nebudou. Ono je to lepší, že... No to nebylo moc výdržný teda. Že těch střel jako dám větší dávku najednou, když se trefím, ale taky mě může potkat ta jeho nepřátelská střela a je po mně. Tak, 42 tisíc. Já chci nějakou zbraň, dejte mi něco. Ježiši, šutry, ty nemám rád. Plamínky. To já budu hrát tady s plamenem furt. Já už se toho nezbavím. Laser. Tak to nevím, jestli jsem si pomohl. Účinný je hodně, ale něco s ním trefit? To teda nevím. Potápěč si vystřelí. A je, jsem probudil dělo. No tak to už jsem viděl, že jdu do té střely a konec. No, takže jsem nahrál 46 tisíc. Ale s tím se nespokojím. Protože se chci dostat ještě dál. A je to dobrý, aspoň, že si to můžu takhle trénovat. Že už to můžu hrát, že jsem si to dovolil. Protože nevím, co je dál. A není to úplně hrozná hra. Oproti tomu automatu. Je to jednodušší. Je to, řekl bych, méně zábavný než na tom automatu. Ale furt je to dobrá hra, se mi zdá. Takže v pohodě. Teď to musím nějak... Takticky přes... Co to je? Já nevím, proč musím dělat stejný chyby furt dokola. Já vím, že mě zabije. Bo první myšlenka byla... Zastřelím ho ze spoda. Jen co mě to napadlo a už jsem to udělal. Tak jsem si vzpomněl, takhle mě minule zabili. Ale než jsem to stihl nějak vyřešit, tak mě zabili. A proč tady plácám takový blbosti, místo abych normálně hrál? Takže musím se soustředit. Zastřelím jenom proto, abych měl body. Malém jsem uskočil. Tady bude další, to vím. Tak. Tohle je šikmák. Něco jsem dostal, jo. Jsem málem skočil dolů. Tak. Osprašovák. Taky to stříš. Ne. Já to nechtěl. A nemůžu tady vyskočit nahoru. Tak nic, no. Tak mám aspoň silný laser. Hned to zebne. Kam šel? No tak to bylo rychlý. Takže ještě jednu. Musím nahrát aspoň 50 tisíc. To znamená dostat se za toho, ale já jsem se za toho hlavního dostal docela jako... Ne úplně s přehledem. Tak a teď nedělat blbosti. Teď už by to mělo být v klidu. Tohle mě tady akorát otravuje. Erko. No tak já nevím, jak tohle mám přeskočit teda. To mi opravdu vysvětlete. Ne? Já ho tam nechám. Je to jedno. Lepší než zhrdnout. Co tady?
s tím zase. Ne. Sakra. To je takový parchant to dělo. Jednu kulku. Tohle, já jsem to sice hrál jenom jednou tady na začátku. Nebo možná dvakrát i ten první level. Ale že bych takhle trapně zabíjel tohle dělo, to si teda v životě nepamatuju. Já nevím, jak jsem to dělal. Já jsem teďka vymyslel nějakou ultimátní stupidní strategii. Pořád ji dělám. Tak takhle dopadá. No, jsem se sejmul chytře. Jak to, že ho nezabil plamínek? Rozprašovák. Tohle nechci. Pro jistotu vyčistím, kdyby tam něco chtělo vylíst. Dobrý. Tohle pro jistotu čistit nemůžu, to musím čistit. A tohle bude moje smrt. Hezky jsem to zvlád. Tak, no jo, já můžu střílet i do toho spodního, takže ničím ten spodek. Teď se možná dřív zničil ten spodek a když se zničí spodek, tak určitě bouchnou i ty děla a je hned konec. Takže já nemusím střílet do těch děl, ale příště, jakože příště rozhodně bude, tak zkusím střílet jenom do toho hlavního radši lehnu. Nechci plameny nebo cokoliv. Obejdu to obloukem. Oko bude tady. Takže nebezpečný jsou střely a granáty. A ty válce, co lezou po zemi, tak tam si musím lehnout. I kdyby byly úplně u mě, tak lehnout a sestřelit. Žádný přeskakování. Tady budou válce, budou vůbec tady. Tady jsou dole nějaký, jo. Je to vymakaný, tamhle dole jsou takový ty štěrbiny, ze kterých ty válce vyjeli. To jsem si na automatu nevšiml, že by to tam nebylo. Ale a znova? Ne. To málem spadlo na hlavu, že jsem si to málem vzal. Obejdu obloukem. Tak, no, mám 3 životy. Budu lítat granáty, doufám, že nevlítnou mě na hlavu. Zase. Už umři, sakra. Asi šetřím ty střely, abych střelil vždycky co nejvíc do toho oka. Tak, dobrý. Tak, tohle by mělo být rychlý, ale doufám, že to nebude rychlá smrt. Ježišmarja, musím dát bacha. A mě nerad bych se střelil tamhle to oko, nejdřív to dělo, dobrý. Protože, aspoň teda na automatu, když se střelí všechny ty oči a zůstanou tam ještě ty děla, tak to už tady toho bosse nezajímá, ten se tam objeví, jakmile jsou zničený ty oči. A takže by střílel ten boss i ty děla. Takže je nejlepší se střelit nejdřív děla, potom ty oči. Tak, 42 700, takže teď musím zabít bosse nahoře, ještě jsem nechcíp. 3 životy, to je můj rekord zatím. Plamínky. Aj. Nesmím si je vzít. Shooter mi spadne na hlavu. Dobrý je pořád střílet, protože i náhodná střela může zabít třeba jako teď tamhle toho šikmýho střelce, který by mě tam otravoval. Náhodná střela může zabít někoho a může mi to pomoct. Mě to holí hlavu ty střely, to není úplně dobrý. Rychle, pryč. Nechci nic, radši to nebudu ani rozbíjet. Tak. Když vylez tady někdo zprava, tak tam může vylíst znova, takže radši se tam nebudu moc ochomejtat. A taky, že se tam objevil, a taky, když je po mně. Tak rychle pryč, odsaď. Ať už jsem u bose, tam chcípnu, to je mi jasný. Protože jako ty chapadla tam... No tady nemám na to žádnou taktiku, protože jsem to nikdy ani nesledoval, jak to někdo hraje.
Ani na Let's Play jsem nekoukal, abych neviděl, co tam je. Tak tohle si vzít můžu, to mi nevadí. Protože to už mám. Sakra. To byla chyba. Nesestřelil. Zase na druhou stranu ty vojáci většinou jenom chodějí a nestřílejí. Až na tom toho v první hře, nebo kde to bylo, že, který přišel a hned měl odprásk. Ale oni jsou dost nebezpeční tím jenom, že chodějí. Tak. No a teď už jsem snad u bose, ne? Už by to mělo být v klidu. V klidu mě boss zabije a bude. Vypadá to, že už jsem tam... Pane bože, já skočím někam do háje zpátky. To se mi snad zdá, no. Tak teď mám flusátko. No, co se dá dělat? Hele. A to můžu ničit teď a nemusím střílet do toho voka. Na konci toho chapadla, au. A já jsem dostal další život, jo. Cítni ty chapadelníků, dobrý. A teď už odvírá hlavu, tohle bych už nemusel ničit. Že ono by mě to zabilo. Zase když tohle to zničím. Teď jsem musel střílet do toho chapadla, no tak já nevím. Na mě buď musím střílet do chapadla do té hlavy. Do té hlavy toho chapadla, anebo do toho, odkud on vyrůstá. Ale mezi tím to není aktivní. Mezi tím střely prolítají. No hele, takže tohle jsem udělal, tady už umřít nemůžu, to bych musel být úplně tupej. Můžu rozstřelit tu střelu? Vypadá, že ne. Tak, dobrý. Ve třelce jsem dostal. 66 litrů. Tenhle dungeon nebo co, tady jsem hned chcípnul. Protože mě zabil zase asi válec, že jo? Tak mají ve zvyku. Ale tady je to ale jiný oproti tomu automatu, protože na automatu ty střely lítají pomalu. Takže tam jdu vždycky jenom po tom voku. Ale tady mám takový dojem, že bude asi docela bezpečnější. Ale dvě oči, čtyři oči dokonce. Se střelit nejdřív ty děla. Co ten tam zkouší? Jo, vyměřoval si na mě granát. To mě neohrozí. Kdybych byl mezi těma válcema, tak to by bylo horší. Ten si taky zase něco vyměřuje. Poslední oko. Hele, zbraň. Ježíš, on chcípnul dřív, než mi dal zbraň. To je škoda. I plamínky bych bral možná. Ale teď je otázka, jestli zabije to dělo nahoře. Asi ne, to bych musel skákat, to je moc složit. Proč já jsem se zvedal? Dělat to oko, bouchne to dobrý. Už je konec. O ještě. Ještě, sakra. Ale oči budou dole. To je dobrý. Takže zase mě ohrožují ty vado. Jsou nebezpeční, já musím skákat teda. Chodit tady se nevyplací. Trfuju ho vůbec. Trfuju. Teď už je konec. Tak co je tady za boss? Ježíš, ono není. To bude moje smrt. Já to věděl. Nikdy nepřeskakovat válec. Je tak složitý si to zapamatovat. To ale vyhnout se mu dá. Na straně. Sakra, to je nějaký dlouhý, tady budou válce. Doufám, že mě to nezabije. Já chci nějakou lepší zbraň, sakra. Dělíčko. Ale jsem sejmul granát pryč. To mi snad nebude stát život, když tady takhle skáču. Hele, zbraň. Co jiného než plameny. Ale aspoň jsou účinnější než ty normální kulky. To je nějaký hrozně dlouhý level tohleto. Granát. Uf, tak to už jsem se viděl mrtvý, ale já jsem to přežil. A teď už musí být konec, hele. Dobrý, dostal jsem něco lepšího. No, boss, víš, co se bude dít. Ajajajajaj. Tady bych potřeboval rozptyl. Já jsem se netrefil do toho děla, do prčic. Umři, dobrý. Přijou lidičky, ale teď už mi jde ten, no, teď budou tyhle dva.
Tak jak je to tady s těma naváděčkama? Na automatu je to šílený. A tady koukám taky, tady je to ještě šílenější. Tak to nepřežiju. Sbohem, já už se loučím, takže to je game over. A ještě k tomu, když střílím úplně mimo. No, tak teď jsem se snažil zamířit. Nech mě! No, ale... skóre už je lepší. A dostal jsem se dál. A řekl bych, že to je dobrá hra. Ne, ale že není lepší než ta arkádová. Ta arkádová je podle mě pořád nejlepší, ale tohle se dá hrát a je to dobrý. Takže já myslím, že doporučuju tohleto. Nejdřív bych si zahrál tu arkádovou, abych zjistil, co je nejlepší. To bych dohrál. No a pak bych se dostal do situace, ve které jsem teď, že už nemám co lepšího hrát, jakou lepší kontru, tak bych si zahrál tuhle. A dohrál. Takže já ji taky někdy dohraju. Doufám. Tak čau.